5, 4, 3, 2, 1, start. 30, levá 4 drž, váže pravá 2, 2 přes horizont zůstaň, do levé 5, 30, pravá 4 plus, do levé 2, 2, 40, pravá 1, 2, do levé 3A otevři, 20 probrzdí, levá 6, 2, 70 k levu, pravá 3, 3 minus, hned levá 3A, 30, pravá 6, 20, levá 6, plus plus, 40 k pravu, levá 5 drž, do 4, 70 k levu, pravá 2, 6 plus, možná bordel, 100, bordel není, jo? Jo. Pravá 2A kolej, do levé 2, váže 5 plus, 1, 2, 60, brzda, brzda, pravá 8, 8 minus, platníky, možná bordel, 40, bordel není, jo? Levá 3 OK, zůstaň, váže pravá 4 plus, drž kolej, 60, pravá 2A, 80 k pravu, levá 3A, rychlá, minus, 50, pravá 2A, probrzdí, 30, levá 6 kolej, 70, kolej není, jo? Pravá 5 patník, 30, levá 1 přes horizont, 50, levá 2 zůstaň, 30, pravá 4 minus, minus kolej, 40, brzda, levá 5 málo, kolej není. 30, pravá 6 minus, bacha, 40, brzda, brzda, levá 2, 7 plus, 40, pravá 8 minus, minus, 30, levá 2A, 50 k pravu, brzda, levá 8, 20, levá 1, 40, pravá 3A, pes moc prodej, 30, brzda, levá 8A, minus, minus, váže pravá 3A, 40 brzda, pravá 7, 8 zůží. Váže levá 2A otevři, 30 brzda, levá 9, do pravé 8. 40, pravá 2 zůstaň, 20 pro brzdi, levá 7. 40, levá 2, 70, pravá 1, 2, váže prsta, levá 1 a pro brzdi váže pravá 8, 7, odvoď patníky. 40, levá 2A přes horizont, 20, levá 2A, do pravé 5 patníky. 40, levá 2, 6 plus zůstaň, váže pravá 5A patník. 50, levá 3A otevři, 40 pravou brzda, brzda, levá 7, 8 zaplatí. Sorry. Levá 7, 8 zaplatí. 40, pravá 5, platník drž, 60, pravá 2A, váže 2A, přes horizont hodí. No, pojď. 40, pravá 3A, do 3 pro brzdi, levá 6 plus plus. Dobrý, dobrý, brzdi, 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 brzdi. Tak pak tu prodej moc, jo. Levá 6 plus plus. 40 levá 2, 2A, přes horizont hned, pravá 6A, plus plus. Váže levá 2A, 50 přes horizont, levá 2A, 40, levá 2 patní, 50 horizont k levu, váže pravá 1A, 40, pravá 2, 3A, minus, minus, pes. Tuhle tu probrzdí, jo? 50, pravá 3 patní, 30 horizont středem rovně, 60, levá 4, minus, minus, málo, 2 přes horizont, 50, levá 2A, travy kolej, 60 k levu, pravá 5A patník, 40 brzda, levá 5A, do pravé 4A. 40, levá 4 patník, zůstaň, 20, pravá 5A patník, 30, pravá 2 zůstaň, váže levá 1, 40 horizont, hned pravá 5A málo kolej. Levá 6 patník, 50. A je to 6, jo, promiň. Jo, jo, máme. Pravá 3A do 5A, patník kolej, váže levá 4A. 2 přes horizont, hned pravá 3 travy bordel, 30, levou 2 prodej, 30 brzda, levá 6 pro brzdi a 20, pravá 9, 9 bordel.
levá 30, levá 8, 9, 20, pravá 6, bordel, 5, zapadník travy, 40, levá 2, 1, 80, pravá 4A+, 30 brzda, levá 6A pro brzdi, 30 brzda, levá 6A pro brzdi, dopraví 6 za patní kolej, 3 zůstaň, sorry, dobrý. 20, levá 5, 6 plus patní, 40, pravá 5A minus zůstaň, váža levá 3A, 30, levá 1A otevři, 30, levá 4 do 2A, váže pravá 3, bacha zůstaň, a 30, levá 5, zapatník, pro brzdi, váže pravá 6, bacha. Váže levá 3, 70 vpravu, horizont středem, hned levá 1, bacha, do pravé 5, plus patník, 50. Levá 2, 3, otevři, váže brzda, 6, málo, do pravé 6, plus. A 20, horizont, 80 vpravu. A bude brzda, levá 6 plus přes horizont. Váže, pravá 5, patníky. 50. Je bordel, jo? Jo. Levá 2 travy, 70 klevu. Pravá 3 minus bacha, 40. Pravá 2A kolej, do levé 3 travy. Váže 2A patník. A 40. Pravá 4A travy otevři, brzda 40, pravá 6A. 30, levá 6, plus patníky, 50, levá 1, přes horizont, 30, pravá 3, minus kolej. A 40, levá 3A travy, váže pravá 1. Kolej není, jo? 60, pravou brzda, levá 5, zůstaň, brzda 20, pravá 6, plus. No, pojď. Váže levá 5, 6 patník, váže horizont, levá 1A. Teď bude horizont levá 1A a 60 klevu, pravá 6 minus. A 40. Pravá 6 minus, do levé 3A. 30, horizont pravu rovně, 40, levá 2A. 40, horizont, 50. Levá 1, pravá 1A kolej, do levé 2A OK. 50 pravu, brzda, levá 5, 5 minus. Pro brzdi. Do pravé 6A kolej, do levé 2, váže 2A, pravá 3 patník, 40, levá 6 přes horizont patník málo, 20, pravá 5, 6 minus patníky, 40, pravá 2A otevři, a 20, pravá 6 plus, do levé 5A patník, váže pravá 3A, do levé 1A travy, 40, horizont vpravu, váže levá 3A OK, do pravé 1A, 40, levá 1, 2A, zůstaň, váže pravá 4A patník, 40 málo, levou 4 pro brzdi, 50, pravá 5 patník, do levé 2 a 60, horizont, levá 1, 4A, minus kolej, 50, kolej není, jo? Levá 2A, po mně 30, levá 2 pro brzdi, do pravé 6A plus patník. 2A, 40, pravá 1 přes horizont, do levé 2, do pravé 2A, do levé 2, váže pravá 2, horizont, levá 1A, pravá 1A, 80 klevu, pravá 3A pro brzdi, do levé 4A minus. Pravá 3A pro brzdi, do levé 4A minus, teď. Do pravá 3A, cíl, do levé 2, pravé 2, dobrý. Teď se možná prosek pravý přední kolo. Doufám, že ne, tyhle. O, asi ne. Uvidíme. Ty krávo, tak takovouhle krizi jsem asi ještě neměl. Oh, bohužel, co se to tam tak strašně zvedlo, ty vole?